Dobrý den, vážení. Já jsem Jan Ludva a studuju třetí ročník Masarykova gymnázia. Protože náš filmovací čas je omezený, pro urychlení budu říkat Gimpl. Tak tenhle Gimpl byl založený v roce 1928. Prý v minulosti nesl různá jména, například středně všeobecně vzdělávací škola a tak, ale stejně všichni študáci, kantoři i kolemjdoucí říkali Gimpl. Odmaturovalo tu tisíce a tisíce studentů. No, někteří těch snad jsou jen stovky i vyletěli. Já pevně doufám, že budu patřit mezi ty, co maturitu úspěšně složí. Snad se pak dostanu na výšku. Prý to dneska není zase takový problém. Zda budu slavný, to ukáže čas. Asi ne. Ale nikdy se nemá říkat ne. Pravda ta, že skutečně pěkná řádka absolventů se slavnými stala. My se po stopách jednoho z nejslavnějších vydáme. Budeme pátrat po dětství Zdeňka Hajného, které prožil na Valašsku. Zdeněk Hajný je jeden z nejuznávanějších současných malířů, ale to vy určitě všichni víte. Aby ta naše pátračka nebyla nudná, vymyslel si pan scénárista takový příběh, který se ale nikdy nestal, ale my ho všichni hrajeme tak věrně, až sami tomu věříme, že tomu tak v skutku bylo. Hlavní postavu hraju já. Jsem jakýsi Deus ex machina. Z latiny doslova přeloženo Bůh ze stroje. Divadelníci ví, že tahle postava má urychlovat děj a rozuzlovat různé situace. Prostě jen díky mně tu nebudete sedět hodiny a hodiny. Ve scénáři sice nikde není napsané, že jsem hlavní postava, ale my študáci ze vsetínského Gimplu jsme chápaví a vnímaví a dokážeme číst mezi řádky. Proč není hlavní postava Zdeněk Hajný? Ten ani netuší, že my něco o něm natáčíme. Naše dílko je dárkem Gimplu a jeho nadace k 70. narozeninám umělce. A tak má to být překvapení. Tak pšt. Teď vám hlavní aktéry představím. Tak, já to snad nikdy nedopíšu. Dobře mě tak. Napřed něco vymyslím a pak na nic nemám čas. Tak to je scénárista Jiří Drápal. Advokát a taky člen nadace. Celou věc vymyslel, všechny zjančil a teď to trčí na něm. Ne to dopsat. Prý to má všechno v hlavě. Mrknem přes rameno, co se to z jeho hlavy všechno vysoukalo. Tu neuvidíme přes papouška jménem Teo, tak to zkusíme přes druhé rameno. Teo, toho ducha musí hrát blonďák. Blonďák s andělskou tváří, že mám tak pravdu? No jo, ty jsi chytrý ptáček. Tak počkej, kde jsme to přestali? Robert v čajovně. Robert v čajovně chytá lelky. Kristýnka hongá nohama. Tak scénáristu známe a teď další osoby a obsazení. Tak to jsou další hlavní postavy. Ostatně jiní než hlavní hrdinové tu vlastně ani nevystupují. Robert a Kristýnka. Sice ne ve skutečnosti, ale v tomhle filmu jsou sourozenci. Robert je v maturitním ročníku a Kristýnka se hlásí na Gimpl do primy. Robert se ve skutečnosti jmenuje Václav Švarc a chodí do Septimy. Kristýnka se jmenuje Jitka Šlincová a chodí do primy. Nazdar, děcka. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak to jde? Co blbneš? Tak se rád, že chytá Robert, chytá lelky, tak chytám lelky. Bohové olimští. Duchové dobří. Tu jsou. Vlastně, oni mě nevidí. Tedy, jakože nevidí. Jak se vlastně chytá lelky?
Správná otázka, pan režisér ti to pak vysvětlí. A prosím, jak se honga nohama? Já mám ve scénáři, že honga nohama. To je taky velmi správná otázka, pan režisér ti to potom všechno vysvětlí. To my duchové jsme velmi chápaví a vnímaví, a tak se nám vysvětlovat nic nemusí. To je náš kameraman, ten nejen natáčel a stříhal, ale taky všichni popoháněl, aby se to všechno stihlo. Tak moment, já tu kameru na chvíli podržím. To je Jaroslav Kulčák, jak už jsem říkal, kameraman. Čerstvý absolvent Gimplu, teď vysokoškolský student. Co tu děláš, Slávku? To víte, jeden můj známý začal podnikat vlastně topné oleje, nafta a tady takové tyto věci, tak mu dělám webovky. To se mě snad jenom zdá, my tu honíme každou minutu a ty si hraješ s počítačem. Já se mluvám, ale tujte, že to takový každá koruna dobrá. Myslíte si, že bych tam mohl hodit moto, kdo má, že ten jede? Kdo má, že ten jede. No jo, to by tam sedlo jak zadek na hrnec. Slávečku, nechci být vymyšelný, někdy bys tam mohl šoupnout to panoráma na horní město a prostě jak je to vidět z toho okna, někde to tam prostě zapasovala, třeba jak se budou točit exteriér. Myslíš, že by to šlo? Myslím, že jo. No a úplně nejlepší by bylo, kdyby to panoráma šlo natočit v mlžném oparu. Co? V mlžném oparu? Kde já vezmu mlžný opar? Vydrž, já to mám. Hele, elektronická dýmka. Další rána nikotinovým monopolům. Čopnu si pod kameru, budu báňat. Asi takto. To hravě zvládneš, Slávku. Strašně spěchám. Mám papouška v autě. Tak děcka, ahoj, až přijde pan režisér, tak ho pozdravujte a složte se. Prosím. A neukázal byste mě toho vašeho papouška? Ne, teď to nejde, někdy až později. Tak ahoj, tak se mějte. Tak a jdeme na to. Takže začínáme. Jak už jsem pravil, Robin a Krista jsou sourozenci. Robin je mladý muž své doby. Je počítačově gramotný, baví ho exaktní vědy. Suchopárnost svých zájmů zpestřuje tím, že balí holky. Určitě bohulibý koníček. Je to můj kamarád. Prozradím jen tolik, že s počítačem mu to jde líp. Další vlastnost. Korunu sebe neudrží, ale to určitě není sám. Krista je snílek. Ráda maluje, hraje na klavír, sbírá byliny, mluví v parku s ptáčky a s kdejakou rostlinkou. Vůbec jí není divné, že pták raději ufrkne a to kvítko raději drží hubu. Pusu. No, tak já to teda látnu. Půjčuje Robinovi peníze, například, aby mohl jít s dívkou svých vlastních snů do kina. Zrovna když je kapsa po návštěvě hospody u tří opět prázdná. Taková situace právě nastala. Krista však podmínila půjčku tím, že ji Robin provede po Gimplu, když chce, aby tady studovala. Co by jí čekalo? Krutá realita osmiletého studia. A bude hned počuchání ke kvítkám. Brácha, máš 8 minut zpoždění. A se kdám z toho rotí, vždyť to je z pohledu věčnosti úplně prd. Moc nemudruj a dýchni na mě. Jsi snad od policie, z Interpolu nebo zarvali z pásy. Chceš půjčit prachy? Chceš, tak na mě dýchni. Rozkaz, seržantko. Ty jsi moje milovaná sestřička. Smrdíš nejenom korunou, ale i cigárama. Víš co? Radši jdem. Tak toto je galerie nadace. Říkali nám, že na Gimplu je nadace, prý kde co financují. Teda pokud si ženou prachy. A když něco zbude, kupují obrazy od absolventů nebo od malířů majícím vztah k Valašsku. Prý, aby po nadaci na Gimplu něco zbylo. A předseda nadace je náš zástupce profesor Výchopen. A to je tak všechno, co o nadaci ví. To jsou ale krásné věci. To je musel zbýt dost peněz. No, tak to nejsem v obraze.
Možná, že i loudí, aby tím ti umělci dali něco zadarmo, anebo se slevou. To je ale krásný obraz. Kdo ho namaloval? Sám, jen si to tam přečti. A ten pan Heine taky chodil tady na Gimple. Tak to taky nevím. Ani nevím, jestli ještě žije. Malování nikdy nebralo a nějací malíři jsou pro mě absolutní luft. To již, doba kráčí nám k virtuální technice, k robotizaci a možná ještě kompovou grafiku bych unes. Ty Kristinko, abychom to nezamluvili, půjčíš mi teda ty 2 kila nebo ne? Jak 200? Včera jsi říkal 100. Jak bych ti to vysvětlil, to víš, od včerejška se proměry změnily a bohužel ne můj fiskální prospěch. Co to tu meleš, ty fiskální prospěchu? Si myslíš, že jsem tě neslyšela, jak jsi přišel v 11 hodin a nemohl se strefit do dveří na záchod? Tak sorry, snad jsem tě nevytrhl a nevyrušil z nějakého sna o krásném princi. Vole, chtěl se mě čůrat, byla jsem tam chvíli předtím. Na nožník už nechodím, možná si všimnu. Tak dobře, sestřičko milená, půjčíš teda ty 2 kila nebo ne? To víš, hrají dobré kino. Tak to bychom mohli jít spolu. Strašně mě to mrzí, ale bohužel je to mládeži nepřístupno. Ale na listech do kina ti stačí 100. Víš, já nejdu sám, zvu ještě Simonu ze Septimy a to jaksi je to dražší, no. Tak co říkáš, když kupčit, tak kupčit. Takže já ti seženu info o tom Heinem a ty mě za to dáš ty 2 kila. To je tak za 150. Ledaže bys mi sjednal s audienci u toho zástupce, no u toho profesora, u toho předsedy nadace. To by neměl být problém. Platí? Tak. Tady datum, částku, do závorky slovy a podpis, jak to znáš? Ale jistě, milost paní, a důkaz mojí ryzí upřímnosti, zde je můj pravý podpis. 200, kečer, podpis. Dík. Tak to kino ušlo, ale žádný pokrok ve zblížení se Simonkou se prostě nekonal. Nezaujalo jí ani tak zajímavé téma, jako je možnost mladých přes Facebook změnit tento svět. A náš Robínek na sjednávání audience neměl chuť a taky trošku přizapomněl. Ráno si se sestře svatosvatě slíbil, že během dopoledne vše zařídí, prostě jen brnkačka, a ono zatím nic. Ani se Simonkou, ani za audiencí. Dále. Máte zamčeno. Já už jdu. Dobrý den, já jdu na tu audienci, jak mi bratr vyjednal. Dobrý den. Jaký bratr? Jakou audienci? Myslíš mého bratra hoteliéra? Ne, můj bratr není hoteliér. On ani nechodí po hotelech, hleda po hospodách. A on je bratr Robert, on je z té, no, z Oktávie. Posadce? Myslíš z Oktávie? Toho znám. Že bych zapomněl. Zkus mě to vysvětlit, ale rychle spěchám, mám zastupitelstvo. Já bych nechtěla, abyste mě měl úplně za blbou. A s tím si hlavu nelám. Učím už skoro 40 let a jsem zvyklý na různé věci. Já jsem se zamilovala. To je trochu brzo. A prosím, chodí za mnou. Ale vy mě vůbec nerozumíte. No poslouchej, rozumím. Já taky nejsem na lásku příliš starý. Ale ne, na ty roky vypadáte dobře. Na jaké roky, prosím tě? Jak ty můžeš vědět, kolik mě je let? No já jen, že jste před chvíli říkal, že 40 let učíte. No je to pravda, no ale zkusme přejít věci. Tak já to teda řeknu. Zamilovala jsem se do obrazu malíře Heineho Okno domů, co tady visí v galerii. Já nevím, čím to je, ale ten obraz mě nějak přitahuje. No tak to je jiná věc, to je zajímavé. No ale s tím bude muset za kolegou Drápalem. Kolega Drápal je členem nadace a ten zná takové ty vesmírné energie a jejich principy a ten by ti to dokázal vysvětlit. A ten pan je psycholog nebo psychiatr? Ty se nějak vyznáš. Ale vůbec ne, to je jen můj děda, on bydlí na chalupě ve Velkých Karlovicích. Říká, že my jsme generace zralá pro psychologa
a ti víc narušení pro psychiatra. Vy taky pášete zločiny na naší výchově? No, to je na dlouho řeč tady tohleto, ale není problém, já tu zkusku domluvím. Tak moc děkuju a nashledanou. A poslouchej, vrať se. Něco jsem provedla, ne, tím jsem poděkovala. Ne, nic neprovedla. Tady máš plakát. Zdenka Hajného. S tím obrazem. Je, to je opravdu on. Ale ten kámen tady nesvítí. On nemůže svítit, to není originál. Tak už upaluj. Tak jsme v kanclu advokáta Drápala. Pan advokát je u soudu, ten prý vždycky nějakou chvíli trvá. No, já si zatím zkusím, jak se v takovém advokátském křesle sedí. No, třeba tak jednou budu advokát, však hubu mám dost prořízlou a těm paragrafům stejně dneska nikdo nerozumí. Ano, pochopili jste to správně. Profesor Vychopeň s advokátem Drápalem zkusku našich děcek domluvil. Máme ještě chvíli čas, tak já jsem ten rozhovor slyšel, víte? Vám jej teď zreprodukuju. Já vím, moc slušné to zrovna není, ale oni se ti pánové určitě zlobit nebudou. To si ty drahý je, ne? A čeho si žádáš? Ahoj, Viro. Mám k tobě prosbu. Přijmi prosím tě jednoho našeho maturanta s jeho mladší sestrou. Tak kdybys měl čas? Prosím tebe, od kdy děcka chodí po anotkátech, to je nějak brzo. A vůbec já fakt čas teď absolutně nemám. Janku, mě ti kolikrát nevíde, abych dřímal po obědě, prostě haváka. No, to říkáš, vůbec tě znám. Poslouchej, to není právní rada. Chtěli by si povykládat o Zdenku Hajném, o jeho obrazech a o tom, jak to naleš na těch vernisážích. Dílo má ducha, nebo je bezduché, a jak vnímavý divák může s duchem divá souznít. Ty si to pamatuješ? To si nematerialista, co nevěří ani v duši kamenu, dost překvapil. Třeba mě nahodáváš taky? Tak, počkej. Pozitří ve tři, předtím mám nějakou obhajobu mladistvého, no a to dobře skončí doznaná věc. To víš, doznání je polehčující okolnost, ale odsouzení jisté. Přijde s nima. Rád bych. A jak to člověčem vychází? Typicky lokální politik. Já bych pro vás voličové udělal všechno, ale nějak mě to nevychází. No, to bys překvapil, kdyby si nelíbil. Ale mám ještě jednu prosbu. Prosím tě, přemýšlej a mluv na ně slušně. Jsou to přece jenom ještě dětská. Tak teď jsem se opravdu nasral. Já mluvím zásadně slušně. Pravda, sem tam mě nějaké solíčko ujede, ale věř, dala si pacha už kvůli papouškovi. Tak ahoj. A vážený obhájce ve věcech trestních a zástupce ve věcech civilních už je tu. Tak já opouštím teplé křeslo. Dobrý den, já jsem Kristýna a to můj bratr Robert. Drápal, těší mě. A zpustila pan Vychopeň. Já vím. Odložte si, věšák je za dveřmi, posaďte se. Já už jsem tu zase, to jste rádi, že? Tak vy jste se přišli ptát na Zdeňka Hajného. Víte co, domluvíme se tak, že vezdu jeho kalendář a u toho kalendáře si něco povíme, jo? To je letošní kalendář, mistr Hajný každý rok. Kalendář vydává s tím, že... Je, to je hezký, bracho, šoupni se. No a já tvrdím, ale pravdu mi vůbec nemusím, že každý malíř, když něco tvoří, anebo sochař, tak
dá se pocity energii do toho díla a vnímavý divák potom tu energii díla jakýmsi způsobem jakýmsi způsobem dokáže zase do sebe střebat. Prostě to dílo na něj nějakým způsobem působí, ovlivňuje ho barvy, tvary. Je, ono Zdenkovi Heinem se říká, že to je duchovní, spirituální malíř s tím, že... No a dobrá dost. No a tak si to všechno pověděli. Krista zjistila, že není blbá, ale citlivá. Robin naznal, že je to s ním tak napůl. Prohlédli si kalendář mistra Heineho. Tak jo. Tak jsme domluveni. Tak moc děkujeme. Který je číkavá, tyhle. Jo, tak to. Poslouchejte, já dohodnu s ředitelem špitalu s doktorem Metelkou. Tam zjistíme, kdy se přesně mistr Heine v kolik hodin narodil. No, co hvězdy psali, to nevím, to astrologa žádného neznám, no já stejně na to předvídání tak moc nevěřím. Ale napadlo mě, doktorka Zbranková, vaše profesorka na Gimplu, umí vykládat starotových karet, tak domluvím zkusku i s ní. No a potom určitě byste se měli setkat s paní učitelkou Bartošovou, to je učitelka v penzi, rodinná známá Heiniha, ta vám toho povykládá, že budete vědět úplně všecko, až vás hlava bude volat. Tak se mějte. Tak moc děkujeme. Ahoj, naschle. Tak jo, naschle. Ahoj, ahojte. Tak děcka, ještě moment to patraní, to je bohulibá činnost, ale nezanedbávejte výuku. Můj neboštík otec tvrdil a tuploval mě denně do hlavy, uč se, vole, budeš pánem, budeš jezdit Tatraplánem. Tak fakt už ahoj. Naschle. Ty bráko, a co to je ten Tatraplán? Tatraplán už byla značka nějakého auta. A teď nevím, jestli už za dob písaře Karla I. Habsburského, anebo až za dob Tondy Zápotockého. Ty segra, ti povím, ta nadace je teda pěkný spolek. Profesorka mastí karty a ten právník věří v duchy. Aspoň, že ten vykopen je v normální a učí biologii podle Darwina. On neříkal, že mastí taroky, to máš, ale že vykládá tarotové karty. A ty mě na internet určitě si způsobuje, že ten bracha, to je učit podle Darwina. No ale buď zvědavá, budeš brzo stará. No jo, můj brat, přímo kapesní gen. Všechno ví, ale podělit se nechci. Ale za těma profesorkama se mnou půjde, že jo? Zde při soše Valašského rebela, kterého prostý lid překstil na pizdáše, ti segra přísám, že s tebou po žádných špitálech ani trhlých kantorkách chodit nebudu, i kdyby mě tam měli dotáhnout párem volů, který by byl na atomový pohon. Říká se, že člověk míní a pán Bůh mění. V našem příběhu je to trošku jinak. Míní Robert a mění Kristýnka. Robinovi zvědavost nedala. Sedl k počítači a začal pátrat po Zdeňku Heinem. Učarovala ho virtuální prohlídka galerie Cesty ke světlu. Nikdy nic podobného neviděl. Náš téměř dospělý mladý muž se zatoulal ve svých vzpomínkách do dětství. Vybavil se mu pohádkový svět víl a duchů. Nějak sám nevěděl, jak ho ta mystická krása obrazů a kamenů začala přitahovat. Samozřejmě, že si to nepřipouštěl. Se ségrou bude chodit jen proto, aby se svými zážitky mohl chlubit v hospodě u tří opět s kamarádům a taky oblbovat, vlastně zaujmout holky. No posuďte sami, není to originální nápad ke zblížení tulit se nad počítačem a prohlížet si obrazy mistra Heineho a šeptat přitom dívce do uška, jak pátral po dětství umělce. Tak tady se v zimě chodit nemůže. Vlastně někdo může, jiný nemůže. My duchové můžeme, ovšem jen pokud to pan ředitel zámku dovolí. A kde jsou vůbec ty naše děcka? Už upalují do nemocnice. Tak rychle za nimi,
ať něco nezmeškáme. Tak jsme to stihli. Ano, byli jste ohlášeni a já jsem se připravil. Mám tady porodopis Zdeňka Hajného, narozeného ve zdejší nemocnici dne 30. ledna 1942. Asi myslel, že se v té době rodili děti doma. Porodní babky, nebo jak se ty ženské jmenovaly. V té době už byly zkušené a kvalifikované zdravotní sestry, ale je pravda, že hodně dětí se rodilo také doma. Ale zároveň už v nemocnici. Ještě takto. Každý zdravotník je vázán povinnou mlčenlivostí. Datum narození není údaj o zdravotním stavu, ale hodina narození také ne, bylo to o 2:30 ráno. A kolik mistr vážil a měřil? No to je to, co jsem říkal, ale. Ale to už jsou zdravotní údaje. Já žádný lékař nejsem, tedy zatím ne. Vážil 3,20 kg a měřil 50 cm. Prostě kluk jako buk. Dáte si něco k pití? Kávu, čaj, minerálku? Já mám ráda kolu. Bohužel, kávu, čaj, minerálku. Kde žiješ? Je krize, ve zdravotnictví nemají ani na zvýšení platu. Děkujeme, dáme si obyčejnou vodu. Náš strýc, tedy můj obytostných sliačů, říká, že najde včera voda z kohutíku. No, ale až druhý den ráno, večer předtím obyčejně stačkou vyžádnou litr slivovice. Odkudže je ten strýc? No, přesně z Vyšných sliačů, ale to je součást Liptovských sliačů. Tam Zdeněk Hajný dělal sakrální výzdobu kostela, mají čestné občanství. Nadace uvažuje, že tam pojede na výlet. Je, a nemohla bych jet s váma, tetina a Ujo jsou pohostění, bychom k ním šli na sváč a pak do kostela. No, zřejmě by to bylo hodnější naopak. Nejprve v chrámu Spiritus, až pak u Uja Spiritus. Ale zda vůbec pojedeme, to je ve hvězdách. Tak děkujeme moc, nashledanou, my musíme ještě ke kartářce. Ale za málo, ať se vám daří. Třeba se z Karet něco zajímavého dozvíte, já na to moc nedám. Ale to my ne kvůli sobě, my chceme z Karet dešifrovat osobnost mistra Hajného. Tak už pojď ty, vědmo čekatelko. Děkujeme, nashledanou. Já se s vámi neloučím. Za pomoci moci, která je mně dána, se elegantně přešoupnem na gimpl do kabinetu profesorky z Brankové. Paní profesorka je velmi šarmantní dáma středního věku. Že jako hobby má výklad tarotových karet, to ví jen málo kdo, tak prosím vás, nikdy o tom nekycejte. Taroty není šarlatánství, tvrdí paní profesorka, však si ji poslechněte v přímém přenosu. Tak mládeži, to jsou tarotové karty. Mnoho lidí si je plete s taroky, ale taroky mastí chlapi v hospodě a tarotové karty jsou něco docela jiného. Není to žádné šarlatánství, ale je to věda, ezoterická věda, stará několik set let. Základní sada tarotových karet má 78 listů, 22 karet velké arkány a 56 karet malé arkány. Velká arkána, to jsou takové obrazové symboly, které popisují charakterové vlastnosti lidí nebo jejich životní stádia, životní situace, určité problémy a ukazují také životní cestu. Jednoduše řečeno, je to životní cesta, kterou projde většina lidí. No, to je to, po čem se pídíme. Prosím tě, Kristo, mlč a nech to paní profesorku dovykládá. No a kromě té životní cesty máme malé arkány, které dokreslují podrobnosti té cesty a které jdou až do takových podrobností. To jsou ale moc hezké obrázky. Co to vůbec stojí takové karty? No, taková sada tohoto typu se dá pořídit i za 800. Aha, náš klouček přemýšlí, že by na ty karty balil kočky. Ale na co by ti, Robine, byly?
Leda, že bys byl zajímavý před holkama. Vy umíte číst myšlenky, paní profesorko? No, to mě jen tak napadlo, ale myslím si, že nepotřebuješ karty, že jsi pohledný kluk a že máš dostatek i jiných zájemkyň. Tak občas nějakou někam pozvu, třeba do kina nebo na procházku a nějaká se chytí, ale tak nevím, co si mám vykládat, jsem fanda do počítačů a na to ty kočky moc neberu, no. A taky smrdí korunu. Si kde už drž hubu, nebo... Nebo co? Tak dost, nepřišli jste sem, abyste se tu hádali. No to je pravda, my jsme přišli. Jestli byste nebyla tak hodná a nevyložila nám životní plod pana malíře Hajného. No. Narodil se 30.1.1942 ve 2:30. Toho malíře, od kterého mám každý rok kalendář doma? Jo, toho. On má křišťálovou čajovnu a galerii Cesty ke světlu. Všechno jsem na internetu dopodrobná studoval. Musím vás zklamat, ale mistr by musel přijít sám a musel by si karty vytáhnout sám. No to chápu, ale i to budu muset vysvětlit až doma. No a když už jsme tady, nemohla byste vyvěštit nebo vyložit karty aspoň mě? Myslím si, že ty to nepotřebuješ, ale já studentům karty nevykládám. No proč, když ve školním řádu to zakázané není? Ve školním řádu ne, ale v mém vnitřním řádu to zakázáno je. Ale myslím si, že ty nepotřebuješ do budoucnosti nic vědět, protože jsi šikovný a chytrý, odmaturuješ bez problémů, na vysokou školu se dostaneš, protože je stále míň maturantů a místa na školách, na vysokých školách jsou pro tebe nachystána. No, ale chci nějakou vyšší dívčí v horních kotěhůnkách. Já chci na informatiku v Praze nebo v Brně. No jo, ale už musíme končit, až přijdeš po maturitě, můžeme se do toho kouknout, jestli tam do budoucnosti něco je, ale teď v žádném případě. No jo. Musíme končit, já ještě něco mám. No, já být doktorkou Zbrankovou, tak si na důchod pořídím kočku nebo papouška. Otevřu věštírnu a struhám to jak u doktora. Malá arka na 30 korun, velká arka na 60 korun a potvrzenka pochopitelně žádná. Vážení přátelé, každý divadelní kus a každý film má mít zápletku. Prostě zdá se, že vše zvolna plyne bez účasti násilí a najednou rup ty boty, děj se zašmudrchá. Prostě peripetie. My sice natáčíme poprvé, ale teoreticky jsme vybaveni. Film jsme nastudovali od dob bratří Lumiérů a divadlo až od antických tragédií. A už je to tady. Robin se prostě zasekl, že k žádné paní učitelce Bartošové nepůjde. A k žádné učitelce Bartošové s tebou nejdu. Prostě nejdu a nejdu. Uví, kolik je jí vůbec roku a jestli ještě soudná. Že jsme měli to s tou prababičkou. Je pletla 8:55. Husáka si pletla s Husajnem a u zubaře si chtěla odložit do půl těla. To bylo teda. Ale prababička, dokud byla ještě normální, snesla nám první poslední. A taky říkala, že o mrtvých se má mluvit jenom dobře. A co porušuju? Však ta učitelka ještě žije, ne? Už teď si to dovedu živě představit. My se budeme ptát na Hajného, co žil mladí na hovězí. Ona nám bude vlastnit do nějaké nadlesní Zelenkovo. No ty máš náladu. Že ti nějaká dívka tvých snů řekla, že jsi pako. Ani se moc nepletla. Víš co, ten čaj ti platí. A taky vodní dýmku. Čaj jsem řekla. Tak aspoň mandle. No. Máte tedy vybrá něco vám na hlavě. Tak Robinku, klidně křupej mandličky. Klidně strkej, ale hlavně poslouchej. Za poslední 3 roky vydlužíš přesně 6850 korun českých. Tak mi půjč ještě ty 3 pajdy a máme to rovných 7 litrů. Půjčím, ale ty se mnou půjdeš za tou učitelkou. Kam tě vede slepá vášeň segra? Raději pojedu se kadřívit za těch 100 pady k sousedovi. Kristo, tolik tě ani dlužit nemůžu. Ale můžeš, dívej, tady je to napsáno a tebou podepsáno. Jak si zapomínal vracet? Já nemůžu za to, že jsem loni nesehnal brigádu. Ale předloni bráška na brigádě byl a za vydělané prašu jel se svými povedenými kamarády na nepovedený tramp. Přijel špinavý, hladový a s namořeným špalem. Nech si to.
a v klidu v apkej, já tě seznámím s úrokem. Úrok dělá 375 korun a 50 haléřů. Padesátníky zrušili. Tak dobře, 375, ať tratím. Co to na mě hraješ, moje drahá? Matiku tě musím doučovat, podotýkám zadarmo. A ty na mě vyskočíš s nějakým úrokem? Povídali, že mu hráli na šalmaj. Sice nevím, co je to šalmaj, ale vím, že úroky jsou dobře. Anitčina maminka dělá v účtárně a tato spočítala. A neboj, dlužníka se mi nebonzla. Anitku znáš, tu taky doučovat. No, jestli je Anita blbá po své matce, tak si dovolím vyšší úroku zpochybňovat. Buď v klidu, v té účtárně na to mají počítačový program. Ale však si to klidně spočítej sám. Jen jsem chtěla říct, že pokud bys za tou učitelkou se mnou šel, tak ti úroky odpustím. A ještě těch 150 korun ti půjčím bezúročně. No dobře, kde ta kantorka bydlí? Není to daleko, to je tady na Trávnikách kousek. Doufám, že tam mají aspoň výtah. Pojď. Co to hulíš? Vodní dýmku. Neboli vodárnu, neboli vodiára. Nebojte se, hašiš ani Mariánka to není. A vůbec, jak to, že mě vidíte, jsem přece duch? Protože jsem tě napsal. Pojď ten šlau, já to taky zkusím. Do paroma. To je záhul. Tady tuto pasáž asi ze scénáře vypustí. A prosím vás, nechejte to tam. Tak ukáž. Ukáž, Bartošová, kde to? Dobrý den. Dobrý den, děcka. Já se jmenuji Robert a tohle je moje segra, Kristýnka. Dobrý den. Těší mě Kristýnko a Robertku. Pojďte já jsem dál. Robert. Pojďte dál, sedněte si. A my mu říkáme Robert. Je, chlebičky, ty já můžu. Bracha, nezežere všecky. Klínek segra, venuj se malířovi. Jo, vy se prý dobře znáte s panem malířem Hajny. Znám se již od mládě s ním, když se přistěhoval s maminkou na Hovězí. A já jsem myslela, že bydlela na Vsetíně. Ne, ne, on je z učitelské rodiny a on, když se narodil, tak bydleli v Hošťálkové, ale později se přestěhovali na Hovězí. Tak toto je Hovězská škola. Všimněte si těch krásných nástěnných malet od malíře Kubzáně. Jo, tu školu já zvenku znám, tam vede okolo cyklostezka. No, zde nechodil ještě do té staré školy. Teď je tam hospoda, ale on měl kousek tady z té školy domů. Omlouvám se, chybička se bloudila. Ale zas nedák docela. Maminka Zdenka Hajného tu dlouhé roky učila. Tak budova, kde byla škola, do které Zdeněk Hajný chodíval, je tady za námi. Pak tu byla Krejčovská provozovna výrobního družstva Lipta a teď je tu restaurace. A tam, v tom domě Hajní bydleli. A náš scénárista. Haló, dobrý den. Ahoj. Tak co, dneska s ptákem nebo bez ptáka? Bez ptáka nezdržuji. Jdu si propitel, vlastně propitle na obecní úřad. My totiž tady na Hovězi léta třídíme odpad. Tak co, jak jde natáčení? Jde to, ale jde to. My se snažíme, ale znáte to. Scénář nic moc. Aha, chlapec ráno pojedl vtipné kaše a na rozdíl ode mě stával tou správnou nohou. Víš co, radši zmiz, nebo mě na tom obecním úřadě zavřou a doma bude kartáč. Projedu. Hověžský splav. Dětství zamilované místo Zdeňka Hajného. Genius loci.
slunko třpitící se v padající vodě. To dnes neuvidíme. Kameny různých tvarů, mezi nimi omleté, barevné kousky skla ze skláren v Karolince, se zřejmě usadili podvědomí mistra, aby se stali časem inspirací jeho snových obrazů. Zdeněk často říkával, že hovězský splav má pro něho velký význam. Často tam chodil, hrál si s kamínky, studoval jejich malbu i kresbu. Jestli se ale díval po těch kamínkách, to já nevím, ale spíš vím, že se prostě díval po holkách a starších spolužačkách v plavkách. A to byste musela být hodně krásná. Oku. Vy tu máte ale obrázku. Pojď, Kristinko, já ti něco ukážu, já ti ukážu víc. Podívej se, Kristinko, kolik mám tady obrazu od různých malířů. Yeah. A toto mě maloval mistr Hoffmann, když mi bylo asi tak 21 nebo 22 let. To je krásný, Robine, pojď se taky podívat. Jo, ne, já se to dojím. A paní učitelko, a v té galerii Cesty ke světlu jste byla? Dřív moc krát, děvče zlaté. Jenomže teď už jsem tam nebyla asi 10 let, ale snad se tam ještě jednou podívám. Ale víš co, Zdeněk Hajný bude mít výstavu na Vsetínském zámku velmi brzy. 4. března bude mít vernisáž. Doufám, že se tam půjdete podívat. Tady vám dávám pozvánku, ale víš co, to můžete tam jít bez pozvánky. Tak už vernisáž začala a naši mladí nikde. A tamhle přicházejí. Bráko, promiňte, jsem tu pozvánku nepohledala. A tak když já se nezlobím, možná, že by nás tam pustili bez pozvánky a mě stejně ty keci o umění nezajímají. Občerstvení až nakonec. Dobrý den. Haló, kam mám ty do šatny? Jako, já jsem nervózní. Můžete vzít za ruku? Ježíš. Světlo, kdo jste vyklinačů, prosím, prosím. Já vítám nejmladší gratulanty a poprosím bych Zdeňku, pojď tady za námi. Takže kdo začne s tím přáním? Vítko, vítko. Já vám přeji hodně zdraví a aby se do vašich obrazů pořád zamilovaly dívky všech věkových kategorií. Já vám mistře, ale i pochopitelně nám, přeji, ať namalujete ještě spoustu krásných obrazů a ať se na Gimplu na Vsetínském Gimplu stále říká náš Zdeněk Hajný. Tady taková maličko, jako vzpomínka na dobu, na domov. No, sluší ti to, Honzo. No, mám taky. Tak, ale to musíš přepést. Tak, ale jo.
Ale Zdeňku, já už jsem skutečně fešák jenom z velké dálky, takže zdravím za bezadný. A co pak nám náš spiritus přináší za spiritus? Co to máš za zazračné tvar? Slunce jasná, světu jiných, ve Slivovici. Země původu Valašsko, doporučováno 11 lékaři z 10. Tak přeji! Slivovice moc chutnala a ten náš film se vám moc líbil. To je dneska druhá Slivovice tady z Blesku. Jsem se napil, takže bych se možná přesně nevyjadřoval. Děkuji našim mladým gratulantům. Tak jsme v kanclu u advokáta. No jasně. U advokáta. Tak jsme v kanclu kurva u advokáta. Co by ti pomohlo? Tak jsme v kanclu u advoka... Já se poseru. Já tam vůbec neříkám u advokáta, říkám jenom v kanclu advokáta. Co dělám? Bracha, a co to je podle darby? Prosím, ještě jednou zdrůvod. Dobře. Stalo, tak hrame. Ty segra, ty kluči, ta nadace je teda pěkný spolek. Právník a věří v duchy a profesorka má svý taroky. Aspoň, že ten vychopen je normální a učí biologii podle drádvy. Nějakého dravina. Co mi to spletlo? Tak toto jsou další hlavní postavy. Ostatně jiní než hlavní. Ještě znovu. Tak toto jsou další hlavní postavy. Ostatně jiní než hlavní roli tuto. Jak to tam je? Robert a Kristýnka. Sice ne v tomhle filmu, ale v tomhle sice ne ve skutečnosti. Robert a Kristýna. Robert je v maturitním ročníku a Kristýna chodí, se hlásí na gympl do primy. Ráno si se sestře svatosvatě slíbil, že během dopoledne vše zařídí a náš Robínek na sjednávání audience neměl chuť a taky trošku přizapomněl. Ráno si se sestře svatosvatě slíbil, že během dopoledne vše zařídí a ono, a ona je to brnkačka. Co? Slovy 200 korun, co tam říkám? 200, podpis. Dobře, no a teďka nemám ty 200. Zdeněk Hajný je jeden z nejuznávažnějších současných malířů. Jo, současných malířů. A to začíná tak... My dneska po stopách jednoho lejsavy budeme pátrat po věstí Zdeňka. Jo, my se dneska po stopách jednoho... My se po stopách z jednoho z nejslavnějších vydáme. Budeme pátrat po dětství... Ne, já si to nedokážu... To... Znovu. My se dneska vydáme po stopách Zdeňka Hajného, které... Ne, to začíná úplně blbě. No správně, my se dneska po stopách jedí. Ale hodně se jich již tehdy rodilo v nemocnici. To je teda blbá věta. No posuďte sami. Není to originální nápad ke zblížení, tulit se nad počítačem a prohlížet si obrazy. Režisér.